Radek Štěpánek v Melbourne krátce potrénoval, jak se cítíte tady? Zatím všechno probíhá tak, jak má, už jsem tady přece jenom měsíc. Odehrál jsem spoustu zápasů od začátku sezóny, takže teď už se blíží, vlastně máme středu a blíží se zápasy, tak už se teď dneska ještě poslední těžký den a pak už se začne ladit jenom na zápasy a samozřejmě už se všichni těšíme, až to vypukne na ostro. Podle slov kapitána byste do úvodní dvouhry zasáhnout neměl, ale na Devla, když by nás nominoval, byste určitě byl připraven, je to tak? Je to tak, na Debla budu připraven a budu se snažit pomoct týmu k tomu, aby jsme v sobotu získali bod, protože si myslím, že v těch Davis Cupových utkáních ty body z toho Debla jsou spoustukrát jakoby rozhodující, takže určitě se na to co nejlíp připravíme. Dá se říct, že si toho Debla v Davis Cupu zvládáte i hodně užívat? Tak já si Davis Cup užívám celkově, není to jak dvouhru, tak čtyřhru a kdyby se hrála i trojhra, tak si budu užívat i trojhru, protože Davis Cup pro mě má speciální místo v mým srdci. Je to vlastně jediná naše šance hrát nějaký týmový soutěži, takže si toho strašně moc vážím a samozřejmě cítím i zodpovědnost nejenom za tým, ale za všechny, co nám fandějí a to tomu dává tu krásnou, dá se říct, střešničku na tom a mě to motivuje k co nejlepším výkonům a spoustukrát v Davis Cupu hraju líp než normálně. Vy jste ještě donedávna byl jediným Čechem, který byl v Deblu v elitní stovce, přestože před 10 lety jsme tam měli hned 12 zástupců. Co k tomu říct? Dá se to něčím vysvětlit? Tak já nevím, no. Vypadá to, že jsem zůstal jediný z té starší generace, která vlastně, my jsme vlastně vyrůstali všichni v tom, že jsme hráli za mladá spoustu dvouhry, čtyře, takže to pro nás bylo vlastně přirozený a z těch zkušeností nebo z toho, co jsme měli nahraný, jsme čerpali pak v tom profesionálním tenise a myslím si, že teďka v těch mládežnických kategoriích už toho Debla neberou, tak dá se říct v uvozovkách vážně, pro mě vždycky single double byl na stejný rovni a to jsem si přenesl i vlastně do té profesionální kariéry, takže ono, když se podíváte, tak i v tom singlu to není žádná hitparáda, taky byla doba vlastně, kdy nás tam bylo ve stovce 8, 7, ale ta doba je pryč, takže samozřejmě je to škoda, ale já věřím, že se to zase otočí. Takže Devil v Davis Cupu je pak ještě o mnoho významnější věc. Berete to tak, že se tam zvládnete i líp vyhecovat, když vedle vás stojí český spoluhráč? Tak to, jak říkám, ten Davis Cup vám dává už tu tíhu samotnou a tu vážnost toho utkání a je to jedno z pěti utkání, které se hraje. Chceme získat 3 body, takže určitě ten Devil má stejnou váhu jako každý jiný bod takže určitě je samozřejmě lepší se vyhecovat po boku parťáka nebo ba naopak, když cítíte, že třeba parťák je v nestázích, tak mu pomoct, v tom je ta krása toho Deblu, vlastně v tom to je schovaný, že vždycky musí být ten týmový duch těch dvou hráčů a to se pak projeví v konečném výsledku. Vedle koho byste nejradši tady v Deblu nastoupil v Davis Cupu nebo koho si myslíte, že by kapitán k vám přidal? Tak já si myslím, že asi nejpravděpodobnější varianta je s Jirkou Veselým na sobotu. S tím vám to klape jak? Jak byste si věřili? Tak samozřejmě, když nastoupíme, tak uděláme všechno pro to, aby jsme získali bod, ale ještě jsme spolu nikdy nehráli, takže to bude naše první zkušenost, takže uvidíme, co nám sobota připraví.